Krásný den přeji. Dnes pro vás mám test akvarelových pastelek Dervent. Pastelky jsem si koupila v jedních výtvarných potřebách v Praze. Jejich cena je 24 korun za kus. Teď vám přesně neřeknu, kolik mají odstínů, ale docela hodně. A určitě se prodávají i v sadách. Ty pastelky jsou velmi lehoučké. Vždycky mají popis a ten nejspíš pořadové číslo tady. A jsou tedy akvarelové. Jsou úplně jiné než Inktensí. Inktensí mají výrazný pigment, jsou velmi jemňonké, takové dobře se rozmívají. Zatímco už na začátek tohohle videa musím říct, že to bude rychlý test, protože tyhle pastelky nemám ráda. Hrozně jsem se na ně těšila, protože Inktensí pastelky od Derventu miluju, tak jsem si říkala, že tyhle by mohly být taky super, že to doplní moje sysliště, ale ono to tak bohužel není. Takže první, co jsem udělala, je vzorníček, tady se mi trošku otisklo, ale nevadí. A už na první pohled je vidět, že ty pastelky jsou strašně matné. Já tady hned po ruce na schvál mám ty levné Muppet pastelky. A podívejte se, jaký je rozdíl. Třeba ty žluté, nebo i ta oranžová. Samozřejmě, když kouknete růžovou například versus fialovou. Druhá věc, kromě toho, že mi přišly strašně matné, je roztíratelnost. Tak pitomou roztíratelnost jsem prostě neviděla. Zkoušela jsem to na různých druzích akvarelového papíru, protože i když jsem se dívala na videa na YouTube, tak říkali, že ne, každý akvarelový papír je pro tyhle pastelky vhodný, což mi taky přijde trošičku pitomé na to, kolik stojí. Ale já vám takhle dám zblízka, když se kouknete, tak prostě se mi nepodařilo úplně to rozetřít. Samozřejmě na začátku vždycky nechávám originálně tu pastelku a pak teprve roztírám. Roztírala jsem klasicky štětcem s vodou. A koukněte, pořád to tam zůstávalo. Tohle je, myslím, že 220 gramů akvarelový papír. Takže no, nejvýraznější je to nerozpouštění se u těch tmavých barev. Další věc. Jo, ještě než se dostanu k přechodům, tak vám ukážu, co mi na těch pastelkách taky vadilo. Když kreslíte, chcete třeba vyplnit větší plochu, tak přitlačíte, nanesete víc pigmentu, ono to možná nebude vidět. Ale oni strašně práší. Ten prášek jako je miniaturní, ale hrozně, hrozně práší. Jsou takové tvrdé. Tedy zachytávají se docela dobře za ty zoubky toho akvarelového papíru. Ale jsou prostě hrozně tvrdé, takže se z nich prostě práší. Jakoby vylítává z nich binec. Tady je možná ta žlutá trochu vidět. Zkusím ještě jinou. A docela nezáleží na tom, jestli opravdu tlačíte nebo ne. Ale ten binec prostě okolo vždycky je. Takže jsou takové prašné. Co se týká přechodů, no tak vzhledem k tomu, že se ta pastelka prostě pořádně nerozpustí tou vodou, tak ty přechody bývají docela oříšek. Barvy, které jsou si navzájem příbuzné, ještě jakž takž jdou. To ještě jde. Ale když už potom máte dvě jiné barvy, tak z toho vznikne většinou něco takového jako docela ošklivého. Takže ty přechody mě taky nenadchly. Tady jsem vám chtěla ukázat, jak to vypadá v porovnání s ostatními, co jsem měla zrovna po ruce. Takže nejdřív tady máme Dervent a tady je jasně vidět, že to prostě nerozpustilo. Jak ta červená, tak ta modrá se nerozpustila. Pak tady mám Liry. Tady se trošičku zůstalo červené, ale modrá je téměř rozpuštěná. Muppet, levné dětské pastelky. Je to smutné, že člověk může porovnat Dervent s Muppetem. Prostě takhle by se neměli asi chovat. Ale když potom vezmete Inktensí, což je další produkt od Derventu, tak to je pecka. Pigment nádhera, roztíratelnost nádhera. Nevím, no. Tady jsem to testovala na hladkém papíru, no to je hot pressed, akvarelový papír, 200 gramovka, no a prostě se to, ty pastelky se prostě nerozpíjejí úplně. A když jsem si říkala, tak dobře,
Při nanesení se moc nerozpijou, bude to lepší, když budu nabírat barvu přímo na té pastelce. No, víte, že vždycky maluju nějaký dětský obrázek, abych vám je ukázala a koukněte, jaká patlanice mi z toho vznikla. Já jsem z těch pastelek byla hrozně nešťastná. Fakt jsem z nich byla nešťastná, tady je první obrázek, ten jsem úplně vyhodila, ten jsem ani jako nedokreslila, protože to bylo upatlaný. Tady jsem jako aspoň dokreslila trošku tu hlavu, i když jak se od toho práší, od těch pastelek, tak je kolem toho binec, jak se nespojují, tak to vypadá tak nějak jako prapodivně místo toho, aby to bylo hezky plynule vystínované. Navíc jsem zvyklá kreslit šedou pastelkou obrysy a oni se ty obrysy vždycky jako, oni vždycky tou vodou vznikne stín okolo a ten obrys zmizne. Ovšem ne u dervent pastelek, ten obrys prostě zůstává. Takže i když to namočíte tu pastelku, tak se nic neděje, můj obrys šedou pastelkou zůstal. No ten midvidík úplně příšerný, už ho nebudu ukazovat. Tady jsem zkusila nějaké vymalovávání, že by to člověk použil aspoň na razítka. No, není to moc hezké. Ten jednorožec chudáček je takový celý vyblitej. Vrstvení jedné barvy, ani jsem to nedomalovala, protože mě to prostě strašně nebavilo. Ale chtěla jsem ukázat víc vzorků, chtěla jsem těm pastelkám dát šanci, protože vím, že s nimi malují. Že s nimi strašně moc lidí maluje. Ale nevím, jestli je to tím, že používám jiné pastelky, tak s těma dle se mi prostě nevím. I ty levné mapery byly stokrát lepší. Gorius, no na tu jsem si ani netroufla. 2 nebo 3 vrstvy na stínování a přišlo mi to tak strašně upatlaný, že jsem prostě to vzdala. Ani s nima nebudu kreslit. Nebudu je používat. Tady vám jenom ukážu, abych přece jenom něco ukázala. Nanáším docela silný pigment. Mám tady štětec vodní. A chci to rozetřít. Trošičku víc vody. No. O nějakém pěkném plynulém přechodu se mi může nechat zdát. Já nevím, proč s těmi pastelkami bojuji. Intensí od Derventu, super. Ale tohle z toho, ne. Tyhle pastelky vám rozhodně nemůžu doporučit. Dokonce jsou 100x horší než Kohinor. Zlatý Mondelus od Kohinoru. Mám pořád suchý ten. Teď tam mám trošku vody. Ty Mondelusky od Kohinoru se krásně rozpijou, byť nemají kdo ví, jaký pigment, tak vám to neudělá žádné flekance. A tady chudák medvídek zůstal celý flekatý a byť se snažíte rozpíjet a mít to nějakým způsobem pravidelné, tak to tam prostě je vidět. Vidíte ten přechod, co se prostě nepodaří rozpít. Takže to je jeden z prvních testů, kdy jsem opravdu produktem velmi zklamaná a můžu to říct nahlas, protože všechny své produkty do testu si kupuju za své peníze, není to žádná placená reklama ani antireklama. Pastelky nechám synovi na hraní, protože takovouhle nekvalitu jsem od Derventu nečekala. Ale jak říkám, někdo s nima umí kreslit, možná jsem nešikovná. Možná prostě neumím z těch pastelek dostat to, co dostanu, já nevím, z těch maperů. Já nevím, proč z maperu nakreslím medvídka líp a tady derventama jako nenakreslím medvídka. Ale je pravda, že na YouTube jsem viděla i spoustu velmi negativních testů těchto z těch pastelek. Ty názory jsou strašně rozcházející se, někdo říká ano, někdo říká ne. Za mě rozhodně ne a já tyhle pastelky nemůžu doporučit. Tak jo, díky moc za pozornost, těšte se na další testy a nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám nic neuniklo. Přeju vám krásný den a mějte se fajn.